Jo, to je Honča. No a je to tady. Založil jsem si novej Roblox kanál. Už teď ho najdete v popisku videa. No, jsem z toho totálně nadšený. Tak dneska v pondělí 12. června od 19.00 startuje slavnostní zahajovací Pet Simulator stream. Šáňu mám v ledničce, konfety jsou ready, větší už neměli. Měl bych si připravit i vysavač, až to tady bouchne. A společně to oslavíme, spustíme a zároveň si v Pet Simulatoru uděláme největší unboxing vajíček, jaký kdy podle mě v České republice byl. Takže se rozhodně stavte. Dámy a pánové, toto jsou první slova na tomhle kanále. Už tady máme 16 000 odběratelů. A máme 17 000 odběratelů. Můžem slavit, ty začátky jsou nejlepší, že můžete slavit i ty jako malý čísla. Máme 18 000 odběratelů. A ještě k všemu máme 19 000 odběratelů. A jdu na to! 26 000! Kudu to nebo tebi! Tenhle kanál je zahájenej. Máme už 21 000 odběratelů. Děkuju moc. Oh,
Máme 22 000 odběratelů, tak super. Mám už 23 000 odběratelů, děkuju moc, nice. A máme 24 000 odběratelů, děkuju moc. Děkuju moc. Mějte se krásně a vidíme se tedy na tomhle kanálu u skvělýho Roblox contentu. Doufám. Čau, čau! Thank you.